Měšťanská beseda v Plzni to není jenom místo, kde vystupují pěvecká a hudební tělesa, nýbrž i prostor, kde excelují prvotřídní herci ve svých inscenacích. Prkna, co znamenají svědci, v druhé polovině října podmanili herci Simona Splešová a Oldřich Wiesner ve hře autora Franka de Alessandra s názvem Římské noci. To Roberto ti řekl, že tady nikdy nebudeš pracovat, pokud se nepostaráš o svý dítě, proto si sem přijal. Už jsme tu jednou hráli a hrozně se nám líbilo a vlastně jsme si to vyžádali, protože ta hra se odehrává v Římě, jo. Takže a my to vždycky hrajeme na nějakém malém věvišti s nějakou tou a tady je prostě dekorace jako blázen, že jo, nádherná. Ale to je fantazie, to je jak v Římě. Jsme tady právě byli, když Římské noci, tak jsme tady byli normálně v Římě. Když ten Olda povídá kepa, panorama, no tak tady, když se rozhlídne, tak prostě to je opravdu kepanorama. Příběh se povětšinou odehrává kolem poloviny 20. století a vypráví o 30-letém přátelství mezi americkým dramatikem Tennessee Williamsem a italskou herečkou Annou Magnani. Přestože oba pochází z odlišných kultur, postupně mezi nimi vznikne obrovské citové pouto. To je sestra Romare. Je ona bastarda, je ona lupa, vlčice. Tohle to je nejmilejší moje herečka, protože ona vůbec nic nehraje a je naplno. Ona se nebojí bejt taková, jaká je, i se všema nectnostma, a ona to tam bouchne. Strašně souhlasím s mnoha věcma, které tam, nebo se všema vlastně. No, i když samozřejmě jsem to musel poznat, to nebyly věci, které jsem si vymyslel já, ale které si vymyslel on, že jo. A podle těda toho těch citátů z toho, vím, to musel být velký člověk. Že? Úspěchy, pády, bezmoc, ale také naděje a víra. To vše zdobí tento dojemný příběh dvou slavných, ale zároveň velmi osamělých lidí. Originální verze Římských nocí se poprvé odehrála v roce 2002 na Broadwayi. Česká verze spatřila světlo světa o dva roky později, když se režijní taktovky chopil americký režisér Gregory Abels. Ten byl také osobně přítomen jak plzeňské 199. repríze, tak jubilejní 200. v domovském divadle této hry v Řeznické. I had already worked in Prague before. In 1992 I became the first American. Já jsem v roce 1992 začal pracovat jako první americký režisér v České republice a tehdy jsem spoznal také Simonu Stašovou. Následně jsem režíroval několik dalších her a po určité době mě Simona oslovila s myšlenkou, zda bych nechtěl režírovat hru Římské noci, a já jsem samozřejmě souhlasil. Za prvé je to skvělá hra a za druhé Simona Stašová je vynikající herečka. Pak už jen zbývalo obsadit roli Tennesseeho Williamse. Ptal jsem se, kdo to bude hrát. Nakonec se toho zhostil s bravůrou pražský herec Oldřich Wiesner a to byla správná volba. But we did. And Oldřich Wiesner. Tragikomedie Římské noci vychází ze skutečné události, což ještě umocňuje nevšední zážitek z této divadelní hry. Lavina emocí, která se z jeviště na diváky valí, má ohromnou sílu a musí zasáhnout prakticky každého. Jinou už nechce přemýšlet. Něčeho už nenajde v duši. Ale nejde vždy. Já před představením vždycky kouknu nahoru a říkám, pojď na chvilku dolů a pojď mě pomoct tě představit. A zase hned, jak skončí představení, tak zase ona už jde nahoru a už zase jako jsme takový kamarádky, ale nekomunikujeme zase spolu. Já toho nezneužívám to. Ono je to asi tak, jako když cítíte, že ty lidi s tím jdou a líbí se jim to, tak vlastně vás to nabije silama a můžete to hrát. Jako jsem hrál některé představení 500krát nebo 400krát, 300krát. Já už jsem tak strašně zvyklá být na jevišti, že už jsem ten organismus naučila, že on si bere z lidí. Takže já jsem jako i sobec trošku. Já to hodím do lidí, ale zase si to hned seberu. Takže já jsem nabitá energií z těch lidí. I was very curious to see
Já jsem se těšil a byl jsem zvědav na to, že uvidím tuto hru v tomto nádherném a velkém sále, ale netušil jsem, že je to tady tak obrovské, protože ta hra je primárně určena pro malá divadla. Myslím si ale, že herci předvedli skvělý výkon, byli přirození a flexibilní, stejně jako v Praze při mé poslední návštěvě tohoto představení.